Pomalu, pomalu, ale stále. Pomalu, pomalu, ale slábne. Pomalu, pomalu, ale slepne. Pomalu, pomalu se mění moje hlava v lepku. Ale já si nedám říct a čím dál víc tý svý holce nabývám. Nevadí mi, že je tak hubená. Nevadí mi, nevadí mi, že je tak studená. Pomalu, přesně tam jsem. A pomalu, všemu živýmu dám valé. Stalo se něco velmi vážného. Páter Antalík souložil dnes v noci s jednopochudnou dívkou. A pomalu, už se klidím. No mě pořád dusí a ponižuje. Já fakt myslím to, jak tě si miluješ. Já se musím dívat na to, jak jí líbáš a objímáš. Ježmarja, já myslím, že pro mě to je jednoduchý, kurva. Že prostě na tebe koukám a nemůžu na tebe šáhnout, nemůžu ti dát pusu nic. A pomalu, se čertovům stavu žrádle. No já myslím, že volný sex už je out. Jo, čistota a věrnost, to letí. Bude to hit příštího léta, cítím to v kostech. Hele, musíme ti se dát nějakého chlapa. Milýho, lásky plnýho. A hlavně, aby tě nepodve. Pro zařešení ti mohu dát můj synu jenom v tom případě, pokud v tom hříchu nechceš dál pokračovat. Tak já bych chtěl a jak? A... Celý život jsem se trápila s těma tvojima básničkama a všecko jsem ti to odpustila.